protože je to charakterní člověk, který má rozhled a nebojí se za svoje názory postavit. Pověstný říp, tak kdo by ho neznal, samozřejmě je to dominanta nejen středních Čech, ale je to i symbol spojený s pověstí, se starými pověstmi českými, památná hora, ale hlavně je to hora, na kterou před volbami vylézá každý politik. Já teď nevím, kdo všechno tam byl, určitě tam byl Babiš, no Miloš Zeman tam asi nebyl pravděpodobně, bez politiků tam byl Eva Vašek, to všichni víte, ale protože my nejsme jako oni, jak by se dalo říct, tak my jsme dneska tady na Mělnickém zámku v Mělníku, což je krásné město ve středních Čechách a koukáme se na něj z dálky, protože ať tam lezeme.